Buchty, to varový. Dej mi tuhle pádrohu. A jedeš, a já už si s tebou doopravdy nevím rady. Co pak se to hltá takhle horký? Když já se neudržím, když vidím buchty. No, to vidím. Ale práce, ta ti smrdí. Mazej nasekat dříví. Paracino, ono je to jak živý. Mrťafo, máš ruce volšový, jako bys ani nebyl mužský. Vlastně taky, že ne. Ty takhle chytat čolky v louži a zaživa je žrát. Počkej, nemáš zase v kapse ropuchu. Ale já ropuchy, ne tento. No, ty jsou hořký. No, za to střevlíky tento, veď? Já jsem tě viděla. Někdy. Ono to tak pěkně harapne. Ale po polivku už jim je, jak se patří lžící. A kalhoty nosím do čista jako mužský. No, pěknej mužský. Vumeták ti kouká z kalhot a ty rohy hloupý. Já za to nemůžu, mě už to taky mrzej. Kvůli tej čepici. No. To taková pěkná. Co kdybych do ní udělal dírky a asi ne. Opovaž se, no, dikta stála Zlatku. Tak pojď, vem si. Ale potom se uč sekat. Koukni, já teď půjdu na bezinky, ale potom si tě vyzkouším. Jo a kdyby někdo šel, tak se skovej, ať nemám před lidma ostudu. A bez starosti, no člověčinu já cítím zdaleka. No. Jak jsou bochty, to jsem docela jiný člověk. Ještě ty rohy pitomí. No, pán, nejde to. Jeleni, to prej otloukají o strom. No? Ale to by bolelo. Ta racená baba všemu rozumí a s rohama si neporadí. Počkat. No to se musí zkusit. A když já se bojím, kdyby mi tou hlavou někdo zakoroutil. No, vemu si buchtu na kuráž. No, co to, já vysím, pušť do dřevo, píto. Já mám jen jeden, tak znova. No tak, pava. Sláva, jsou pryč. Moskej. Už je země Moskej. Mariano. Já tady huláka! No to jsem blázen, někdo tady řval jako divej Mariano a nikdy ani živáčka. A je. Copa je to v peřinách. No, copa jste zač? Já jsem Matej Plejsnerčinej. Já mám zimnici. To Plejsnerka se ale vyzná. Napřed chalupu, do chalupy postel a šup do postele chlapa. Kamaráde, tam mám tu zimnici rozežené. No kde pak je?
Tady kousek v lese, no jděte tam radši za ní. Ale to já počkám. A copak, to se vám to kouká pod peřinou, načpa to tam máte? A co pa? No ten telecí ocas. Co vám kouká pod peřinou? Já si s ním odháním mouky. Jo, to znám. My máme v dílně koňskou voháňku. Ty mouchy praví ti štípou jako diví. Tuhle jsem koval takovýho kopavýho šimla, jo? Šimla? A jakýho? Mušáka nebo růžáka? A jde pak mušáka, ty jsou tady vzácný. Grošovatýho. No, vy se vyznáte v šimle. No, robátko, šimlové jsou různý. Grošáci, mušáci a méďáci, co mají takový žlutohnědý fleky jako medovej kol. Leďme, kujona! Znáte železáky? No, železáky, mohouráky, jablečňáky, červeňouše. Vůbec, nejlepší jsou pálený šemíkové. Jestli to takovej železák, modrošedej, až Ale vůbec ne, mourák, to je šiml. Pěkně tmavou hlavu a ještě tmavší slechy. Ty mám to taky rád. A čím tmavší, tím lepšejší. No a jaký by teprve musel být takovej úplně černej bělouš. Takže vy jste taky kovářský. Už nějakou dobu čmuchám, no smrdíte ohněm, no jako já. No kovářský ne. No a co teda? No tak jako od každýho kousek, no. Že mě to hned nenapadlo. Starý čertisko, dragonský. Nebo Kyrisár. Ne, na Kyrisara nevypadáte. No jak říkám, dragon, vysloužilej. Vysloužilej, to jo. No to si musíme potykat. A ve ohni si bejval. No, někdy poporát, no je tam pěkně to teplo. No to bych řekl, no to bejvalo moje. Pěkně tramtrana, šavli ven, no a tryskem. No a co nám přišlo do cesty? No to jsme roznesli na kopitech. Ne na kopitech, no co pa ty jsi jako jasi? No to se ví. 7 let u Kyrisarů, starý koňák, no. Hele, kovář, co pa tady děláte? No my se tu kamarádíme. No, to mám na dělení, co? Takovej starý čert. Ještě budu lidem prosmít. No ale co? No vždyť jste kloudná ženská. No tak co byste si nenašla muckýho? A já jsem rád, že je máte koňák, jako já. No. To jo. Ale co pak jste nám přines, kováři? Ale já jen tak židu kolem useknout nějakou břízku na voj. Ale nelžete. Teď já vám to vidím na očích. Tak ven s tím. Já mám vztek, že bych kousal. No na faru přijelo nějaký knížátko. Přijelo, no tak zase odjede. Dorotka přišla domů až po půlnoci. Víte, co trousí piškytle po vsi? No, že je celá pryč. To fouska knížecího. Že mu podstrojuje, víno nalejvá, vrtí se a uchychtává. Kováři, že byste věřil tomu lumpovi kostelnickému, mějte rozum. A co tomu říká Dorotka? Ale no nic, jen se chichotá. A když jí řeknu, že na faru nebude, dupne si, že Justio. Teta, no na vás víc dá. Zakažte jí to. No nebo něco provedu. No dejte pokoj. Myslíte, že když je ženská pěkná, že musí být hned taky mrchá? A já znám mucký, ale jestli mi na Dorotku šahne, no zbiju ho jak psa. A kovář to umí. Parašti ho a přeraž ho, roznes ho na kopitech. A taky, že roznesu, Mates. A ty, přijď kamaráde, hezky do kovárny. No budeme si povídat o koních. Aspoň se trochu povyrazím. No, to. Tak, s pánem Bohem, teta. S pánem Bohem, kováři. Vypadly vám dveře. No. Ty
Poslouchej. A kovář to ví, že jsi čert? On si myslí, že jsem Daragon, vysloužilej. No, my jsme si povídali o šimlech. O šimlech? Prosím tě, a odkud ty znáš koně? No, koně. Ty znáš koně. Vždyť jsi se 200 let válel v houšti. No, od dříva věci, já mám na to kursy, speciální. Já dělával s hlavou kabilu. Ty, poslouchej, Mates. Ty máš na hlavě čepici. No, kam si dal rohy? Tuhle, já jsem si je uloup. I ty jeden. Ale to hlavně kvůli té čepici, veď? I pane Marianko, hlavně kvůli tobě, že abys neměla se mnou ostudu. No, ještě ten ocas pitomej. Já už ho nechci. Já na něj kašlu. Dej mi ho pryč, honem já musím se za kovářem. No jen si poruč. Jednou ho máš a odšroubovat nejde. A když to umí s baradavicema, máš to umět taky s vocasem. Ty poslouchej, Mates, víš ty co? Já ti ten vocas jenom odpářu. Pojď sem. Tady si sedni. Jo. Tak. No. Zavři oči. Aha. Máš je zavřený? Já. Já toto štípla. Sláva je pryč. To bolí. Já ti dám na to plastíček. A taky mi to zaší, že ať nemám rozparek. Jo, já ti to zašiju. Já musím se zákovářem, mně se po něm stejská. No, já ho mám a rád. Rád? Co pak ty to umíš? Čerti přece neuměj mít někoho rádi. Vidíš, jsem nějaký nepovedený, mám ho a rád. A tebe taky, Marianko, ale tebe si užiju za celý den. Tak, ukáž. Podívejme se, jak si bez toho vometáku prokouk. No, máš sice maličko na křivo, ale kudry máš jako mladí. Ty Mates, a víš, že ty máš docela jiskrný kukadla? Jo. Ty Mates. A kolik ono je ti vlastně let? No, kolik? 860 a nějakej. No, mně je taky 60 a nějakej. No 800 let to není zas tak velký rozdíl. No mužský má být vždycky o nějaký ten rok starší. To se ví, aspoň má rozum. To je blázen. Neboštík Mates byl ňuma, ale tohle je zas učiněný třeštiprdlo. Kde pak? Od mužských raději dál nejně na to, když si ženská stačí sama. To je úplně ze všeho nejlepší. No, jenomže to zase nejní k vydržení. Ty Mates, víš ty co? Ty se půjdeš učit do vsi ke kováři. To jo? Kovář je dobrý, vaheň má, je skrylý tady. No, kobily, to je moje. No. A to je Mančinka, pojď dál, Mančo. Šmanko, teta. No, kůžej kadlo. To je Mates, jako ten můj, víš. No co vejráš? Mates. No. To je Mančinka. Ona je sirotek, tak já jsem jako její teta. No a ty teď budeš jako od tí tety strejda. Pozdrav pambu, strejčku. Vy máte ale dobrácký kukuč. Tak tu máte pusu, když jsme teď jako z příbuzenstva. No. A co jsi tu chtěla, hejkadlo? Přiletíš sem jako blázen? Teta,
Pomozte, Honzu mi berou na vojnu, už po něm jdou. Říkal pan farář, že verbíři by prý přimhouřili vočko, ale chtějí 200 dukátů. Honza zoufal s ním blázní a šeptá 200, 200 a pak zase mlynářka tam má, ta baba dá. A ty máš jako strach, že by si Honza s mlynářkou pro peníze něco začal. Jak? Začal. Bude krást, zabije ji, já to na něm vidím. A ke všemu ho kovář poslal do mlejna kovat dveře. Ale neblázni, mančo, něco vymyslíme. A verbíři jsou ještě za horama. Ten kníže z Fary, to je nejhlavnější verbíř. Čeká jen na vojáky a pak mi Honzu odvlečou v řetězi. Ale děj, snad nebude tak zle. Víš co, teď běž honem rychle domů, ať tě nehledají. A já zítra přijdu. A nezapomenete, teta. Ale to víš, že nezapomenu. S pánem Bohem. S pánem Bohem. No. Pěkně vám to tady luftuje bez těch dveří. Ono je potřeba trošku, ale hodná holka, tak buchtu si ji taky mohla dát No, třeba tak si vezmi buchtu a běž za kovářem. Jedno! No, to jsou mi věci. Od té doby, co přišel ten novej farář, jde v dál z kabátek, všechno z kopce. Kovář zuří, mančinka pláče, Honza si zoufá. No, soužení za soužením. A ve všom má ten černej prsty. To není samo sebou. Mariáno, rozum do hrsti. Ano, tak vidíš, Matés. No už se ti ta šikovnost vrací. Jen se nesmíš bát pořádně přiklepnout. No železo není perník. Poslouchej, a znáš tuhle? U řeky Dunaje široký pole, na tom jsme se šavlovali půl druhýho dne. A Turek zle šturmoval, troubil a bubnoval a bišmalách a mašmalách a spil na hrdla řval. Bišmalách a mašmalách a spil na hrdla řval. Pěkná, to tu neznám, ale naučím se. Ale odkud by si taky znal, tu jsem složil já sám. Jednou večer, u ohně. No. A ze všeho nejhezčejší bylo, jak ten Turek to roubil. Ale to Turci jsou potvory, viď? Moc mlátě. No to bys koukal. Jednou ti proti mě vyl chlap jak hora. Čarnej, vychrtlej. No a takhle ti po mně ťál, rovnou na krk. No ale já pěkně od spoda, víš, drink a odrazil. Hele, počkej. Na, tohle. Vem tohle železo a rubni po mně pěkně. Ale pořádně, silou, víš, na, počni si ty pse pohanská. Ale ty mě rubneš doopravdy. Ale no právě, já ti to chci předvíst. No pojď, von. Rozebralo se mi dveře, teda dveře. Železo. On rubnul. Tak. Já rubnul. Von zas já. Ale, dej mi to. Honzo! Co zás? Pojď ty. A rubni po mně pěkně. A dejte pokoj, porád vojna. O ničem jiným neumíte. Ale teď je to pěkný a poučný. No a přerazil ho. Ale buď spolehnutej, Matés. Z kobily jsem ho srazil. No. Ale on prosil o milost. No že prej má doma 4 ženský. Jášku, 4. No tak běž. Přece neudělám 4 vdovy najednou, že jo? No, a vy jako naschvál, vdovy. Abych se ještě víc užíral a trápil. A já vím, no vojna je prvý. Ale vzpomíná se pěkně. No,
Ty nevěš hlavu. Já bych ti rád pomohl, kdybych věděl jak. No pár drobných mám, Zlatek, na železo. No ale to nestačí, no. Mariánka má to taky v hrníčku, to takový malý kulatý, to ona ti taky půjčí. Hej, kováři! Tak co bude s tou mojí truhlou? Hoří, paní mámo. Napřed vokováme mladý hřebice a pak starý truhlice. Vám taky není nic svatý. Pořád samá legrace a už nemůžu strachy ani polikat. Myslela jsem si, že když dám peníze z domu, že budu klidnější, ale kde pak, je to ještě horší. No a kam pak jste je zakopala, ty dukátečky, na rozcestí? Co je vám potom? No chci je mít doma, basta. Tak kdy bude ta truhla? Dneska bude hotová. Honza vám jí večer přinese do mlejna. Jako tudle, kovářský. No. A ještě dneska. No víš, říkám. No tak ať držíte slovo, kováři. Ale to víte, že jo. Hej, mládenče kovářská, pojďte sem na chvilečku. Co zas? Tak včera jste utek bez večeře, měla jsem pro vás slepičku. Tak tu máte. Tu máte sladku. A nebo radši 2, ať jste odškodněnej. A večer určitě přijďte. Potřebuju ve mlejně s něčím vypomoct. Uvidíte, že nejsem skoupá. Hergot, ta baba má ale peněz, že neví, co s nima. Musky, pojďte na buchty. Makový, varohový a pro tebe, Ondro, povidlový. Slyšíš jí? Povidlový. No chce si mě udobřit. Ráno jsem jí div nenaplácal. No zastrojčila, že musí na faru. Ale to víš, že ženský, no každá má nějaký barovky, no. No dobře, no. Tak pojď teď, nám to nevystydne. No. Co to? To už mají po práci? Mates! Kovářko! Vítám vás, teta, Mates už běží, já přijdu hned. Jo. Mariánko, táti to umí. Podívej, tady mám makovou, tady tvarohovou a povidlovou mám ještě v kapse. Na kousnici a nauč se to taky takový mostňoučky a pavoučky. No to víš, no, mají víc o mastku nežli my. No, až si budeš taky něco vydělávat, koupíme si prasátko, vykrmíme ho pěkně, sádlo vyškvaříme, aspoň 3-4 hrnce. I uzený na jalovci bude, počkej, Mates, to si pochutnáš. A co, byl zhodnej? Neplival. Ale ne. A jak ti šla kovařina, už to umí s kladivem? Šikovně, kovář to sám povídal, víš, já se učím na kováře a taky na daragouna. To jsem se zrovna učil, že jak se seká šavlí turek. Já ti to ukážu, chceš? A tu máš, koštni si ty, pse pohanská. A víš to, že každý Turek má doma 4 ženský? No, opravdu? A každá mu peče buchty. Jedna makový, jedna tvarohový, jedna povidlový. Pokoj. A jedna je Ještě si nevíš rady ani s jednou. Ale jen se pěkně uč. Ať mám z tebe radost. Počkej, něco jsem ti přinesla. To ty rád? Koprovka s knedlíkama. Mariánko, no holka moje zlatá, no to já si ty buchty nechám na potom. Teta, potřebuju s váma mluvit. Ale bez muskejch. Mezi 4 očima. Co pak, něco na faře? Jes, Matýsku, jes a nebuď zvědavej. Divný věc. Já tomu nevím konce ani zvonce. Ale pojďme radši do dílny, ať nás tu není vidět spolu. Farář tu před chvilkou brousil na nás. Jo, tak pojď, one. No to jsem blázen, co to může být? No, na mou duši čertovina. No ten mrcha musel zalíst
Do země? Kropoto! Lete ke stako! Máte spelajznerčinej. Ke druto torte meneči? Ne, bury, ne, šiper. Ruto varme, to storuto! To ruto mekarte, te repi fajksl. Sekáte? Ne, bude. Trunde kostúry! Ne. Rubáci latro! Mariánko! Co pak se děje, Mates? Matýsko? No tady je jeho koprovka, no skoro se jí netknul, no to není možný. Čepice. No, to je jeho čepice. No to se mu muselo stát něco zlýho. A já ho nechala. Já ho nehlídala. Takovej dobrák, milej dětinský sluka, křivý ho nikdy neřekl. A já si blázen myslela, že se na mě život poprvé maličko usmál. Farář tu byl. Farář ho ukrad. Skoval ho, zavřel, zakopal. Ale ne, já tě nedám. Na faru se vloupám a sklepy prolezu. A i kdyby tě ten černý pták do země zakopal, těmahle svýma rukama tě vydrapu. Matýsku! Matýsku! Jak se jmenuješ? Máte splajznerčinej. Co lžeš? Já ti to vtouču do palice. Trepy fajksel, opakuj po mně. Trepy fajksel. No, dřívá věc, té repy fajksel, nejčko Mates. Dovolíte mi několik otázek, veličenstvo. Já bych jaksi poněkud odborněji. A pak odbornost, pro mě případ jasný. Připustíte laskavě, abych si udělala vlastní názor jako šéfka justice? Tak dost. Nehádejte se. Ty chceš mluvit, on chce mluvit, za chvíli by tady chtěl mluvit kdo. Pěkně po pořádku. Mluv, co, Fernie. Děkuji. Obžalovaný, čím jste se vyučil u nás v pekle, jakou máte kvalifikaci? Bezhlavá kobila, bezhlavej pes a taky vohnivý pometlo, když teda nepršelo. No. A prováděl jste řádně toto povolání, jak vám bylo nařízeno? No napřed jo a pak už ne. Já zapomněl to paravý zaklínadlo. Jak to, že jste je zapomněl? No, protože jsem ho dlouho neříkal. Počkejte, objasníme si jaksi příčinou souvislost. Zapomněl jste zaklínadlo, protože jste je dlouho neříkal, a nebo jste je dlouho neříkal, protože jste je zapomněl? No, obojí dohromady. A co jste vlastně dělal v těch dalskabátech těsně předtím, než jste byl zatčen? To jsem se zrovna učil, že jak se seká šavlí turek. Vy jste se učil sekat Turka šavlí? A jaký byl ten Turek, pamatujete si? No já pane, chlap jako hora, černej, vychrtlej. A to jste měla toho Turka šavli? Vlastní nebo vypůjčenou? Ale žádnou, on chtěl, abych po něm rubnul. Abyste rubnul po Turkovi. Ale ne, po kovářovi. No a kdo chtěl, abyste rubnul po kováři? No kovář peřece. Aha, už tomu rozumím. Jeden kovář chtěl, abyste rubnul po druhém kováři. Ale ne. Ten samej kovář potom samým kovářovi. No a čím jste ho měl rubnout? No šávlí peřece. Ale vy se ptáte jak hloupa. Rubal jste šavlí, ale šavle tam nebyla. Turek byl černý a vychrtlý, jenže ten tam taky nebyl. Ne. Poslyšte, vy si odporujete, víte o tom? Viděl jste vůbec někdy Turka? No, jak živ ne? Dalskabátek žádný Turci nejsou. No tak kde se vám tam ten Turek vzal, co dělal? Taroubil a bubnoval. To bylo ze všeho nejhezčejší, no on si to sám skládal. Turek!
Ale kovář. Turek, ty idiote! Kovář. Turek! Kovář. Turek! Kovář. Sedni. Veličenstvo závěr jasný. Demencia precox. Schizofrénie. Mentální circulus vitiosus. Trestní odpovědnost, prosím. Veškerá žádná. Ale protestuji, to je intrika. Chtějí pozbít mou metodu, chtějí zničit můj úspěch. To není idiot. Vy z něj záměrně děláte hňupa a zatím je to zločinec. Co jsi dělal u kováře? Proč jsi šel vůbec k lidem? No, povídat si, zaspívat. On je to můj kamarád. No, tak prosím. Pracoval, proč se učil lidské práci? No, ona je paráce pěkná, ty se to umíš šikovně? No. Noč dobytku, neagituj! Co jste tam dělali s tou bábou? Kde máš nějakou činnost? No. Čarovali jste spolu? No. Škodili jste lidem, nebo co? Nečarovali, my jsme pekli buchty a sušili koření. Koření? Nač koření, co je to za nesmysly? No, když má někdo kaše nebo oteklý nohy, no lidi jsou rádi je. Čarovali jste spolu? Nečarovali. Tak co to žvaníš, ty spustlíko? On je rádi, jsou lidi rádi. No to se ví. No, to je mravní bahno. On má rád lidi. A co peklo? Tak mluv. Taky se mi zastesklo občas. Lži loupe, nechtěl jsi do pekla, přitáhli jsme tě sem násilím. A nelíbí se ti tady, viď? Peklo ti smrdí. To je těžký, když tady se pořád jenom řve. Kamarád žádnej. Pořádí řemeslo tu taky není. No a samarádí to tu, no to opravdu, tak nač to je? Nač to je, slyšíš, Orfenie? On podrývá základy pekla. Ovšem, veličenstvo mravně spustlý, rozvrácený, obskurný typ. Naprosto nepolepšitelný. Za své zločiny v plné míře odpovědný. No. Tak vydám. Dámy jsou rozhořčeny. Najednou, že? Vy sami jste tím vini. Guvernérka Solferia a Marvinus taky. Zvanili jste. Na řádnou propagandu hrůzy jste se vykašlali. Vaší vinou se teď peklo řítí do bankrotu. Konkrétněji, pane doktore, konkrétněji. Já si to zapisuji. Je třeba nastolit dynamické, brutální a moderní peklo. Propojit mystiku s brutalitou. Uvolnit v těch pudy, běsy a chtíče. Já vím, jak na to. Já to vyzkoušel. Veličenstvo, svěřte mi peklo do rukou a budete vidět, co z něho udělám. Máš pravdu. Svinčík tu je. Belfegor zvodá, co může. A krade, to vím taky. Ale kde mám tu jistotu, že ty to budeš dělat jinak? Veličenstvo, za mě mluví činy. 10 let nepřišla z Dalskabát do pekla ani noha. Já za pár dní působnosti strhl do zatracení řadu duší. A jakých duší? Například kovářka Tiburcová Dorota, 37 let, mladá, inteligentní, chamtivostně jeví, stříbrné žičky nekrade. Spáchá dnes v noci cizoloství s odporným zmetkem. Její muž, kovář Tiburec, ji v návalu hněvu zardousí a toho zmetka taky. Dvojnásobná vraždička, prosím pěkně. Kovářka, ty lžeš, to jsou pořádní lidi. Kovářský mračno Jan spáchá dnes v noci loupežnou vraždu. Tak se to dělá, máme to na soustředěnou nátlaku, nikdo mi neodolá. Tady prosím 18letá dívenka, úplné jehňátko. Spáchá dnes pod mým nátlakem? Krády s loupáním! To nemůže být pravda, on lže? Bravo, Ichturiel, myslím, že tě jmenuju guvernérem. Ty zrudo, ty bobludo, tak trojčí. Pohanská. Člověčinou, no to je teda polízanice. Teď se na to podívejte, přítulnost lidem, solidarita,
To je ale strašné. Tak to vyhujte smykla, ven! Zalávat odstranit si, to bude epidemie, že to je horší než mor. No. Nebojte se, boháči, panstvo a vůbec lepší lidi jsou proti člověčině takřka imunní. Nejvíc jí podléhá ta obyčejná pakáž tam dole. Tak už ho konečně, Belfegoro, vyhoď, tebe nenakazí. Táhni z pekla, ty idiote! Táhni, už se nevracej! Máš! Už je pryč. Vyhodila jsem ho před bránu. Nebezpečí je zažehnáno. Veličenstvo jako nový guvernér, čekám na vaše rozkaz. Ty jsi tady ještě, ty zbabilý mizero? Ale veličenstvo... Marš ven, marš do těch dalskabátů. A jestli mi nepřivedeš ty 4, co jsi mi slíbil, tak si mě nepřej. Máš, syp. To vám, kolegyně, nezapomenu. Poupátko, co je z večeří? Já mám hlad jako herec. Kovářka nepřišla, pan farář je pryč. Musíte si vzít vajíčko na tvrdo. Cože? Tahle slepěčí nadělení? To má být kompletní večeře pro knížete? Já nic jiného nemám. A co bude jíst pan farář, až se vrátí? Nemám pro ně nechat půlku žloutku? Pan farář nebude, jel do města a vrátí se až zítra. Cože? Až zítra? No co se tu poučnu se svou samotou? To bude kokousání. Leda, že vy byste mě nějak pobavila? Jestli to dokážete. Víte co? Najeste se. Já musím otevřít. Sám. Celou noc sám. Lupíno, to je větší štěstí, než aby tě 100 cédrnožek padlo do náruči. To je pevnost. Ale já ji zdolám. Ten trik s padající víkem už znám. Vrazím tam židli a ti to přiskřípne, otevřít, vybrat, zmizet. To bude heslo pro dnešní noc. No to je dost, že jsi mi přišla otevřít. A je. Raději tak teďky couvnem. Trdlo, mě se budeš stavět do cesty. Přišla jsem si pro dukátky, mám už doma novou truhličku. No tak honem, pospěš si. Kovářský už čeká ve mlejnici. On už vám říkal. Vy mu těch 200 chcete opravdu půjčit. Co jančíš? Co pak je dneska apríla? Jakých 200? No Honzovi přece, aby se mohl vykoupit z vojny. Sama říkáte, Kovářský čeká. Jo tak on si chce ode mě Kovářský půjčit. A jak ty to víš? Máš s ním snad nějaký důvěrnosti? Ještě ne. My se máme rádi a chceme se vzít. Vydá. Tak takhle je to. Ženit se, vdávat se za mý peníze. A taky snad dělat dětičky, ne? A všechno za mý peníze. Ale kde pak? Já nepůjču. Já sama si chci užít. No tak honem, kde je pan farář? Není tu. Jel do města a vrátí se až zítra. Zítra? Ježiš, je dobře zamčená? No drží ten zámek fest? No tak snad drží. Truhličko zlatá, drž se, celou noc budu jako na trní. A zrovna dneska. Moment. No jde to. 2 zloději by odtud mohli odníst sakům prásky s mýma dukátkama. Nejradši bych si na ní sedla. No jo, ale když budu tady, tak nebudu tam. Co čumíš, trdlo jedno? Pojď mi honem otevřít. Mazej. Ne, to není na šperháček. Potřebuji dláto, ne. Sekira, ne. Páčidla. Ale kde to vzít? Ve vsi. No vidíš, už jsem tady. Šla jsem ještě za Ondrou do hospody.
U Dobřicyho, ale kde pak? Sedí na židli, popkroč mu jako na kobyle. Pije, křičí, pravičkou seka. Je divočejší než Turek. Slovíčko říct a napráskal by mi přede všema. Od vás Kovářský bije, teta. Ondra jak živ ne, ale dneska jo. Já to úplně cítím v kříži. Teta, pohlídejte mi to tu chviličku. Honza je ve mlejně, poletím tam, aby pro boha něco nevyvedl. Mohl by tu babu zamordovat. Honzo, Mistrova? co tady děláš? Přišel jsi za mančinkou nebo snad krást, ty blázne? Ale ne, byl jsem ve mlejně. Poprosil mlynářku, aby mi půjčila. Tu strefil na tu pravou, co? Vysmála se ti. No, ještě hůř. Řekla, že půjčit nemůže, ale že mi dá 4 zlatky, když u ní zůstanu do rána. A ještě mi Nestyra strkala kohoutka. Na posilněnou. A co ty? No, potlouk jsem jí kohoutka o hlavu. Mistrová, já na to musím jinak. Po dobrým to nepůjde. Svážu verbíře, hodím ho do houští a uteču do světa. A co Manča? Zrovna za tebou běžela do mlejna. Utrápí se tu žalem. Co pak jí můžu vzít sebou? Budu spát po lesích, budou mě honit. Chyba. Když má ženská mužskýho ráda jako Manča, tebe půjde kamkoliv. No jo, ale mančinka to trápení nevydrží. Hlupák si, jako všichni mužský. Když tobě podrazej nohy a 4 chlapy na tebe padnou, vzdáš se. Ale ženská, ta bude porád ještě kousat a škrábat. A když jí svážou ruce, plivne jim do očí. Teta, děkuju. To je lepší, než kdybyste mi těch 200 půjčila. Já běžím za mančinkou. Počkej, zase v oknem jako zloděj. Pojď, já tě pustím do dveří. Kdo by řekl, že ve vsi najdu takový podklad. To je síla. A tebe, miláčku, však já se do tebe dostanu. Tak pane Bohem, Honzo. Sakratická práce. Dorotko, kde se tu berete? Já tu už byla před chvilkou, ale vy jste tu nebyl. Spal jsem v pokojíčku. Totiž umíral jsem touhou po vás. Tam jste nebyl, já jsem se tam dívala. Vy jste mě hledala? Vy jste po mně toužila. Já na vás myslel a vy jste to cítila na dálku. No to já znám. Vábení touhy, rozkoš, vášeň. To já mám taky. Ty vaše oči, vlasy, vnady vůbec. A kde je děvečka? To spí jako dřevo. Jak usne, nic jí nezbudí. Mě to nedalo. Já jsem tu tajně. Muž nic neví. To je ohromné. Bude noc vášeň. Přines víno. Utoneme v rozkoši. Víno? To je nápad. Ale ne, abyste mě opil. Šibale. Fuj. Zrovna teď. Nejdřív mi dělá fóry a pak mi rovnou skočí do postele. Ale teď ti to nemůžu potřebovat rychle, než se vrátí. Pust, potvora. Pustíš si mě. Co to tady děje, co to bouchá? Ale to ten komedián, pouťovej. Dorotko, ptáčku. Ej, mršinko. Víno, ženy a zpěv. Víno. Ženy. A zpěv. To je Halo, je tu někdo? Co se tu děje? No tady to vypadá. Farář pryč, děvečka lítá za chlapama po vsi a ten lump tady lemtá moje mešní víno.
Hele, sekira. On se chtěl určitě floupat. Alois, to tě sem táhlo v ňuknutí. Co to tu dělaj? Říkej mi jasnosti, nebo tě praštím. Zavolej Dorotku. Koho? Kovářku? Kde by se tu vzala? Nejdi tady. Ale je tlamo andělská. A asi hajinka spytá vášni. Počkat, kovářka byla tady. Na mou duši, tudle je její šátek. Ono tu něco bylo, něco šmajchlovního, jako osobně. Bylo. Heč, osobně. Ve dvou osobách. Ale to nikdo nesmí vědět. Jenom já. Byla tu. Tajně. No počkej, co ti posladím. Podrobnosti, podrobnosti, podrobnosti. Vyštíte? Velebnosti. Co děláte zde na faře? Vňuknutí velebnosti, sám anděl strážnej mě sem poslal. Neblábolte, proč soumáte se vznešeným pánem, kníže je unaven, nevidíte? Podáč by nebyl, tady se dály věci, tudle von s kovářkou, Sodoma, komora, se vším všudy. Vy jste je viděl osobně, se vším všudy? Osobně, se vším všudy, ve dvou osobách. A kde je kovář, jak to, že si ženu nehlídá? No tu řádí v hospodě, rozbíč banky a rozladuje židle. Tak běžte, piškytle, a řekněte to kováři. Ano, spolehnou se, to já moc rád. Já to rozkřičím po celý vsi, už frčím. A teď rychle. Především klidit zlato. Pošlu je šéfovi. Ale díky infernále piston klejte, rekomando. Šlendrián, zase nefunguje spojení. Teď abych to šel pod mě sbírat do skleníku. Proboha, Ondra mě zabije. Ale neboj, teď jsem tady s tebou. Hele, pojď, pomoz mi. Porád chtěl dovnitř, tak mu tam pomůžeme. Tak pojď ty. Nížátko. Tak. A spínkej v pokoji a klidný odpočinutí. A ty si uvaž šátek, ale honem. Ondra mě stejně zabije, já to vím. Tak tady si je. Ondříšku, zpamatuj se. Kam pak si ho schovala? A nezapírej. Dala si ho do škatulky ze samý lásky. Usušila si ho na zimu, posolila si ho a bude si ho dávat na chuť do polívky. Slyšte, vy mouření nehloupej. Ty na něho stojíte. Vy jste tu byla s ní? No ba. A co jste tu dělali? A na čem to stojí? Pančka, co se to tu děje? Cože? To je on? To je ten Donšajn? Můj ty tam do kolenatej, to je legrace. Tak ty, že jsi mi okouzl Dorotku, ty jsi jí omámil, ty jsi knížátko. Honzo, hoď ho do kurníku, praštinu není kam, tak ať se aspoň drbá. Tak pojď verbíři, promluvíme si spolu pěkně obou ruč. Milost pán, já nejsem verbíř. Já jsem civil. Ne, nebyl ty knížete komedii. Kováři, co děláte zde na faře? No jak jste se mohl opovážit? Ale jen ne tak z hurta. Co jste mi to vzkazoval po kostelníkovi? Jakáže je moje žena? No? Já? To on sám od sebe znal. Ale vzkazovali velebnosti. Mlčte vy ničemu. Vy lháři svěcenej, já jsem vás dobře slyšela. A vy nejenom, že lžete, vy taky kradete. No. Struhli jste vyhazoval peníze oknem. Proč? A kam jste zašatročil mýho Matesa? Teď se budete zpovídat vy.
Drazí farníci, jsou jistá nevysvětlitelná tajemství. Ale jaká pak tajemství? Tady to secakramensky smrdí čertovinou. To jste řekl přesně, kováři, řádil tu čert. Skrýval se pod lidskou podobou a všechny nás chtěl obalamutit. Lidi! Tahle bába. Kde jste kdo? Kováři, mamáčka, Mariánko! Pojď, prosím. Jste všichni zdraví, nic se vám nestalo. Lidi, já měl o vás takovej statárák. Ježim, Řáďo, to chvíli jsem zakop. Zde ten ďábel stojí před vámi, jeho pravé jméno je Trepifajcl. Strejda Mates, nelžete, strejček je dobrá. A ještě tahle ta čarodějnice s ním byla ve spolku. Vy hambáři, co si to dovolujete tuhle na tetu? Drazí farníci, všechno se vysvětlí. Ty jsi dostal málo, ty chceš ještě, veď? Já se tě nebojím, a pak je Satanas. Ale necákej, zkázíš mi kabát. No, já už jsem obyčejnej muskej. A tuto ty jsi paravej ďábel. Ego ty obsekro! Parašního, tam pozemský tělo. Tak vida, porád starašil, ale kam pak na lidi. No a udělejte růva, dejte tu smaradu jak v pekle. Já to čul. Já to věděl. Nebyl od samého začátku hned podezřelej. Tak ty seš tady ještě. Ty zmije piškytlácká. Já ti zmiz zdal z kabátu a ještě nevidím. Pojď pryč. No, co vy, mladý? My se máme rádi a chceme se vzít. Víš, že nemáme žádnou sedničku. Tak pojď, Honzo, nějaký koutek už najdeme. Dobrou noc. Dobrou noc. Dorotko, udobříme se. Podívej, červnová noc, hvězdy svítěj, trávy voněj a cvrčkové cvrkaj, no. Ty se teda dneska zase vyznamenal. Řádil se jak utrženej ze řetězu. Ale já vím, no jsem kapánek průčí, no. No tak už mi to odpust, no. Ale neblázni, Ondro, tady, před lidma. Počkej až doma. Tak pojď, Matýsku, už toho měl dneska dost. A domů máme ještě daleko. A počkej, Mariánko, je tu hezky. No a mezi lidma to já jsem nejradši. Ale vždyť si jich ještě užiješ. Tak řekni hezky, dobrou noc. Dobrou noc, lidi. No, já vás mám rád.
jsou jak máji růže, lecko by přivoněl pro trnínem růže. Žádná není hloupá, na hubičky skoupá, ale pro ten ostrý jazyk žádný se netroufá, ale pro ten ostrý jazyk žádný se netroufá. Dalskabácký chlapy každý pátek pijou, ani si na kostel šindel nepřipijou. Svatej Matěj pláče, že tam na něj teče, že to není k vydržení, že odsaď uteče, že to není k vydržení, že odsaď uteče. Skočná hula kvapí, jaká je to krása, to se holka věnec při tanci natřásá. Skočná hula kvapí, jaká je to krása, to se holka věnec při tanci natřásá. Škoda, že jsem vdova, já bych tancovala, až by mi ta stará nůže na zádech skákala, až by mi ta stará nůže na zádech skákala. Skočná hula kvapí, jaká je to krása, to se holka věnec při tanci natřásá. Skočná hula kvapí, jaká je to krása, to se holka věnec při tanci natřásá. To se holka věnec při tanci natřásá. Lecko by přivoněl, pro trní nemůže, žádná není hloupá, na hubičky skoupá, ale pro ten ostrý jazyk žádnej si netroufá, ale pro ten ostrý jazyk žádnej si netroufá. Dalskabácký chlapy, každý pátek pijou, ani si na kostel šindel připijou. Svatej Matěj pláče, že tam na něj teče, že to není k vydržení, že odsaď uteče, že to není k vydržení, že odsaď uteče.
skoč na hulák kvapník, jaká je to krása, to se holkám věnec, při tanci natřásá, skoč na hulák kvapník, jaká je to krása, to se holkám věnec.